Tak schválně, jestli se někdo připojí v půl desátý. Otázka. Ahoj, tak připojí. Ahoj, ahoj, čauky. Čauky, přišlo oznámení. No jo, přišlo. Se divím. Ahoj, ahoj, taky tě zdravím, čauky. Autobusové hry, ahoj, čauky. Tak to jsem nečekal, jestli někdo ve 10 ještě přihlásí. Čauky, ahoj, ahoj, ahoj všichni, čauky. No tak to je super, že jste tady všichni takhle na večer, to jsem nečekal. Na to, že jsem v ovocných sadech v půl desátý večer. No, skoro v 10. Tak jako docela dost lidí tady, to je super. Tak víte, že jsem v práci. Tak jinak přeju všem úspěšný start ve škole. Jak se vám chtělo do školy? Já věřím, že moc nechtělo. Jo, tak to ti závidím, tu postel. To já budu v posteli dneska až tak ve 12 hodin v noci. Takže prakticky zítra ráno. No a zítra mě čeká odpolední linka 30. Takže taky nějak do půl jedenáctý, takže večer. No tak to je jasný, ale ve škole se vždycky spí. Jo, tak někomu se chtělo, někomu se nechtělo, to je vždycky takový sporný. Někdo chtěl, někdo nechtěl. Ale mě škola nikdy nevadila třeba, ale občas, někdy to bylo fajn jít do školy, ale zase někdy na druhou stranu jsem přišel na 5 minut ráno do školy a po 10 minutách, co začala hodina, jsem chtěl jít domů. Jo, někdy se mi domů nechtělo, někdy zase to bylo tak, že prostě proč ne, že jo, do školy. Jo, někdy jsem říkal, je zase škola. Ale nevěřil bych nikdy tomu, že to sám řeknu, ale zlatá škola. Opravdu, že jo, byť sice člověk se terorizoval, jinak já mám nohy na volantu, jo, proto. Samozřejmě, když jsem s nima chodil do školy, na základku. Dneska do 11:45, 23:45 končím. Nebo takhle, 23:33 mám konec oficiální. Jau, nějaká potvora mě kouše. Jo, takže, jo, to abyste se nedivili, tak já mám nohy na volantu, jo, takže. Takže tak. No, dneska je to nějaká 9 hodin 44 minut výkon. O, pětka to je v pohodě. Jo, já nesnáším třicítku, to mám zítra a vůbec se na ní netěším, takže. Jo, ty potvoro jim. Kouše mě něco. Nějaká sevině. Tak, jinak já si tady jenom zavážu botu. Dobrý. Tak. Jinak teda, já jsem se dneska vytřel, mám svůj autobus, SOR NB12, evidenční číslo 14. Jestli jsem jel 15:10, jo? Ne, to jsem nebyl já. To jsem nebyl já. 15:10 jsem určitě kolem Aquademu neprojížděl. U Aquademu jsem byl něco kolem tak 14:50. No, zajďte asi do. To je taky asi nějak do půl dvanáctý, no. Teď mám samý od polky. Samý od polky. Pak mám vlastně, zajďte mám tu druhou třicítku. Druhou třicítku, po druhý třicítce jezdím. To mám volno. To se půjdu asi někam projít. Takže to mám volno. Jo, tak to je možný, ono asi tady trošku více vypadá jako já. Jo, to mám volno. A pak mám shadera. Jo, to mám dělenou směnu, takže ráno jdu jezdit 25. Ráno jezdím 25. Do Vtelna. Pak mám, myslím, školní spoj 50. Jo, školní spoj 50.
Ne, nebo to je 2.25, jedno z toho. Jo. Pak mám školní spoj 50, takže z prvního náměstí přes Kahan, 14. základní školu, Aqua, Dům peněžnictví, první náměstí, obchodní dům Prior, sportovní hala a Československá armáda. Jsem rád. No, 50 budu mít v pátek. 50 mám v pátek, pak půjdu domů a odpoledne budu na 30. Odpoledne budu na 30, to mám asi 4 kola 30 a pak jdu domů. V sobotu to mám ranní výluku, takže jezdím ranní Litvínov v sobotu. A v neděli budu jezdit ráno linky 20 a 22. No a pak už si to zase nepamatuju. Pak je to, kdo ví, co to bude. Tak, jinak jste si užili Silvester, příchod nového roku, Vánoce. Mě se ptát nemusíte, protože to víte. Nevyjel a ještě dlouho nevyjede, protože se připravuje, takže se musí nalakované je barvák dopravního podniku, ale musí se tam dát odbavovací systém, musí se to připravit, takže minimálně do února je práce jako na kostele. Takže jestli vyjede v únoru, tak to bude brzo. Jo, hele, já jsem vlastně nespal, to jste si mohli všimnout, že jsem dělal noční, jako bylo to náročný, neříkám, že ne, nespat. Jo, pak jsem teda usnul ráno v Komořanech na dolech, jsem nabral 8 minut zpoždění na odjezdu. Takže dodatečně všem šťastný a novej. A rok 2023, hlavně ať je teda lepší, než byl ten rok předešlej, ten byl příšerný. Jo, tak doufejme, že to na ten bude lepší. Jo, jinak ukazoval vám, kde stojím, nemá cenu. Víte, že ovocný sady prostě stojím tady u pumpy s autobusem. Se svým, dneska jsem ho vyleštil. Vyleštil jsem se zrcátka, vytřel jsem ho si ho. Takže paráda. Zítra ho budu mít taky, to bude taky můj autobus zítra. No a jo, ne, TikTok účet určitě neplánuju, protože už tak mám, hele, upřímně řečeno, já nepotřebuji být na všech platformách, jo, nejsem ten typ člověka. Stačí mi Instagram, Facebook a tím to pro mě končí. Nebude mít klouby. Moje společnost, u které budu pracovat, nemá klouby. Jo, tam se jezdí všechno v krátkých, ve 12-metrových autobusech, páč, to stačí. Jo, ono to město není zas tak velký, takže, nebo velký. Jo, není tak velký to město, takže není potřeba, aby to tam jezdilo v kloubech. Zatím no. No a mě už vlastně bude čekat teď ještě v 10:30 cesta na nádraží s pětkou, pak se přeměním na 31. Pojedu z nádraží jenom k dopravnímu podniku, do domu. Ještě musím odevzdat penízky, protože jsem tam asi 2 dny nebyl. Takže mám zase haldu peněz, tak to musím odevzdat. No. Končím 28. února. Do 28. února roku 2023 jsem stále zaměstnanec dopravního podniku od 1.3., od 1. března. Čau, ahoj. Dneska je všechno krásně.
Jo, takže do prvního třetí, od prvního třetí už budu jinde. Ale upřímně řečeno, těším se moc, až tady odtaď zmizím. Já neříkám, zažil jsem tady hezký věci, jsem rodák přece jen z tohoto kraje a z Mostu, zažil jsem hodně dobrých věcí, ale zažil jsem taky spousta špatných. Chci začít trošku od začátku, takže já to beru jako takový nový začátek. Nový začátek a uvidíme, jak to půjde. Já doufám, že dobře. Jo. Pojedu na nádraží, no. Teď jsem v ovocných sadech, mám tady ještě půl hodiny. Ještě půl hodinky čas, takže tady odpočinu. Jo, děkuju. No čím, prosím tě. Ahoj, ahoj, že to už, čauky. Čauky, čauky. No, no, jako neříkám, že bych nebyl utahaný, jo, mám toho už docela dost. Těch směn jsem měl teď za sebou opravdu hodně. Jo, číslo vám říkat nebudu, kolik jsem jich měl, ale mám jich za sebou opravdu hodně těch směn a začínám být přece jenom trošku už utahaný. To v pohodě, mě neotravuješ. Neřeknu stále. Nebudu to říkat, kam dojezdit. Nechci to říkat zatím. Já si myslím, že se to dozvíte včas, až budu připravený vám to říct. Jo, jako, to pak poznáte. Jo, protože když vám to řeknu, tak už to nebude takový překvápko. Teď co já nemám rád takový to, když někdo řekne, a já něco plánuju, jo, a teď to začne pomalu za další dva, tři streamy to začne prozrazovat. No tak to je o ničem. Jo, to zkazí tu pointu. Takhle jsou všichni napjatý, můžou čekat, kde mě potkají, jak daleko to ke mně budou mít a tak. Jo, teoreticky ono. Nejsem. Nejsem, nemám důvod to zatím říkat. No, já vím, že to některý štve, že to neví, kde budu. A mě to vyhovuje. Protože když vám to řeknu, tak je začnete nahánět. A jakože už se tady moc na mě konají hony. Jo, a začíná mi to docela vadit, protože... Ať klidně spamujou, mě to nevadí. Jo, ale vím, že tady v Mostě se na mě pořádají hony po celém městě. Jo, už mi to říkají i kolegové, že mě nahání, že se vyptávají, jestli jsem v práci a to, takže... Takže to není úplně ideální, takže na druhou stranu se těším, až tady odtaď zmizím. Proto to neříkám. Jo, proto neříkám, kde jsem, kam půjdu, u koho budu jezdit a tak. Jo, jenom doporučuju, pokud mě... Já to řeknu akorát tak jako na férovku, pokud mě nechcete vyloženě vytočit do běla, naštvat mě. Naštvat mě tak nějak jako... Jo, jako vidět mě vytočenýho, věřte mi, že umím být naštvaný a to, že rapidně naštvaný a není to úplně jako složitý mě naštvat, mě stačí málo poslední dobou. Jo, tak doporučuju, až se dozvíte tu společnost, tak nechci slyšet žádný negace proti té společnosti. Automaticky, kdo to napíše, letí tady odtaď. Jo, myslet si o té společnosti můžete svoje, ale tím to pro mě končí. Říkám jedno negativní slovo, ale ven. Jo, já vím, že ta společnost není moc oblíbená. Mezi řidičema, ani mezi možná šotoušema.
Jo, takže proto to doporučuju, proto to neříkám, tu firmu. Právě proto. A nikdo jiný neřekl. To už je pak jednoduchý vodítko zjistit, kde budu jezdit. Ahoj, ahoj. Mě řeší zase moji práci. Kde budu jezdit, víš? Samozřejmě, že mám radost, protože od malička tam jezdím na dovolenou. Od malička tu společnost... Pardon. Od malička tu společnost potkávám. V tom městě. Ta společnost se mi zalíbila. Jo, někomu se zalíbit nemusela, ale mě se zalíbila. Jo, a prostě ideálka, no. Mám svoji vysněnou společnost, pod kterou chci pracovat od jak živa. Jo, takže tak, já. Ne. Neznám. To je právě ta výhoda, víš? Ono je totiž nejlepší odejít někam, kde nikoho neznáš. Jo, nohy mám nahoře, jo, ty mám na volantě. Asi za půl hodiny, 26 minut. Já nikam nespěchám, hele. A jestli lidi spěchají, tak počkaj. No je? Tady stojím skoro 50 minut. To je jako havraň. Akorát já jsem na pětce v ovocných sadech. Nebo teď jsem u Velebudický, no. Konkrétně kousek od zastávky Velebudická škola. Tady stojím u pumpy. Ale já v obchůdek nepotřebuju. Mně to úplně vyhovuje, tohleto. Já mám všechno s sebou a já nemám hlad. Ani žízeň. Jo, takže úplně pohoda. Dneska bylo to hezký počasí. Konečně zase. Ale bohužel není sníh, no a tak nevadí. Ale bylo hezky, svítilo sluníčko, bylo teploučko docela. Tak mi to vyhovovalo. Jo, teď večer se trošku ochladilo, no tak logicky, že jo, zase nemůže být v noci 15 stupňů, že jo. Jo, kam já si dám ty nohy? Jo, pohoda, klídek, přesně tak. To je právě ideální na moji práci. Jsem v čistém, uklizeném prostředí. Ahoj, ahoj, Angeliko, čauky. Jo, tak na to je to špatný, no, ale jinak jako... Jo, pohoda, klídek, to je právě to, proč miluju svoji práci. Mám svůj autobus, starám se o něj, ten autobus se může říct, že by byl ve špatném stavu. Jsem na lince, mám pauzu adekvátní. Jo, prostě úplně ideálka. Jo, já teda úplně, abych pravdu řekl, tak zítra se na to 30 vůbec netěším, já ji strašně nerad jezdím. Já to linku úplně nesnáším. Poslední dobou tu 30 fakt úplně nesnáším, to je příšerná linka za mě a bale. Fuj. Nemusím jí. Je to jedna z linek ze sítě MHD Mostecky, kterou fakt nemusím. Tak teoreticky uklízečky tam jsou, ale jenom do toho. Uklízečky tam sice jsou, ale jenom tak jako, že občas to musí napsat dispečer, aby se ten autobus dal na interiéry. A to jenom přes den, asi od rána od 7 do 3 jsou tam nebo nějak tak, pracovní dny. Takže já si to prakticky uklízím sám. Koště, hadr a jedu. Já nemám problém, já to nepotřebuju uklízečku. Jo, já si to uklidím sám. Jo, nikdo nemůže říct, že má špinavý autobus. Zvenkova je čistý, zevnitř je čistý. Jako jestli někdo chce potom říkat, že mám špinavý autobus, no tak ať se podívá na svůj. Já mám svůj autobus vždycky čistý. Všechny. Jo, teď mám. No, tak naši řidiči si myslím, že těm je to úplně jedno, jestli vzadu bordel nebo není. Jo, protože ty si myslí svoje, takže asi tak, no.
Tam taky nejsou. To je všechno na řidičích. A mě to vyhovuje. Jo, prostě jezdím s tím autobusem, tak se uklidím. To je asi tak celý, no. Jo, jako, já nepotřebuji mít. Jo, požádaj je. Vyloženě chodí za řidičem a ptají se, jestli jsem v práci nebo to. Už jsem to párkrát zaslech. Ale nevadí mi, je mi to nějak jedno. Já to neřeším. Co jsem dneska jet a pil, tak k obědu jsem měl. Filip Dubina, ahoj, přeju ti hezký večer a všenek. Děkuji ti, Filipe, děkuji tobě taky, hele, všechno nejlepší a všem vám ostatním taky, všechno nejlepší do nového roku. Jinak k obědu jsem dneska měl. Ještě jsem tak, snídaní jsem dojídal ještě cukroví, co mi zbylo. Už to nemůžu ani vidět. Stačilo se. Jo, Kondra, ahoj, čauky. K obědu jsem měl risotto. Jo, k obědu jsem měl risotto. Pak jsem si koupil v krámě nějaký slaninový housky, že mi ještě zbyly. Nějakýho croissanta. Jo, měl jsem chuť prostě na slaninovou housku, jak jsem si ji koupil. No. Teď mám aktuálně pětku. No, tak to vám nezávidím vůbec. Proč nemám rád třicítku? Protože jednak na ty... Mě nevadí jakoby samotná ta linka. Mě vadí složení těch cestujících na té lince. Jo, protože jednak je to... Tomu se hned vrátím. Upřímně řečeno... Já tu třicítku nerad jezdím, jo. Jednak je tam velký frmo lidí, jednak ty lidi prostě jsou tam jinačí než na těch ostatních linkách. To je důležité říct, že ty lidi jsou tam opravdu jiný. Já prostě kašlu úplně na vás. Jo, kašlu úplně na vás. Takže asi takhle, jo. Tak proto nemám rád tu třicítku a tak, no. Ale každý máme rád nějakou linku, nějakou nemusíme. Jo, takže asi tak. Co na to říkala přítelkyně? Nemohla říkat nic, protože já jsem sám, já jsem nezadaný. Jo, já jsem single, takže asi tak. Trasa pětky, nádraží, vlastně tady většina linek v Mostě, jak bych 98% linek začíná prostě na nádraží, takže od vlakového nádraží to objíždí přes centrum města, tady největší sídliště Kahan, pak sídliště Liščí vrch, takže Vodárna, 18. základní škola, Benedikt, městská část Vtelno. Městská část Vtelno plus tady ovocný sady. Když jestli chceš vidět trasu pětky, jak se podívej ke mně na YouTube, tam budou určitě nějaký videa z pětky. Takže tak, chceš vidět tu, jo. Chceš vidět tabulku? No tak já ti ukážu tabulku. Oto se. Tak, tady máš tabulku. Jo, takže teď jsem zhruba v těchto těch místech. Já v těch 22:30 pojedu. Ovocní sady. No a pak pojedu ještě tady to zkrácený, tu 31. A pojedu domů. Takže jsem začínal na Šelce, jedno kolo Šelka, třikrát Zázvorova, Šelka, tam jsem si uklidil. No teď jsem tady, teď tady takhle vysílám. Jo, tady vidíte, že mám nožky na volantu. Co se jezdí za linky? Městská a příměstská doprava. No, tak teď jsem si to hodně rozbořil, že tady. Městská a příměstská doprava. Obojí. MHD i příměsto. Vesničky. Městská i příměstská doprava, no. Je tam.
A to se všechno dozvíte potom, to pak uvidíte, jo vec. To pak uvidíte všechno. Uslyšíte. Takže tak, no. Se musíte vydržet, no. Jaký by jsem změnil linky na Mostecku? Asi 20. 20 je taková... Přijde mi až zbytečná linka. 20, 18, to jsou takový zbytečný linky. Proč bych chtěl mít 1 000 000 korun? Na to nepotřebuji mít 1 000 000 korun. Ano, peněz mám hodně. To neříkám, ale nejsem boháč. Jo, jsem klasický člověk. Vlastně kalhoty, ne tepláky. Jo, takový jako sorry, ale takový sociál nejsem. Jako, já nesnáším lidi, kteří nosí tepláky. Já mi to vytáčí mě to. Jo, jdu do města, jdu v teplákách. Hnus, vadí mi to. Mám to úplně vysazený. Jo, stačíš mi to tady prochází, prostě tepláky do školy, tepláky do toho, katastrofa. Tak, příšerná móda. Jo, jako nechodím tady v oblečené, já nevím, v Nikech, Pumách, Adidaskách. Do vlastního úplně ne, jo, zatím to je pronájem. Jo, takže jako asi tak. Jo, jako nemusím být prachatej. Jo, neříkám, já si, co se týká peněz, nějaké neřeším. Ale já jsem single, bydlím zatím u rodičů. Jo, takže já si fakt nestěžuju na nic. Nemám si na to stěžovat. Jo, jako je mi 23 let, v únoru 24. Na co bych si stěžoval? Jsem nezadaný, nemám za co utrácet. No, asi tak, no, ta 20 je zbytečná, taková. Jo, takže si pak zvyknet. Takže tak, no. Tak to je ono. Hele, základní věc. Nehle, domeček se zahrádkou bych nechtěl, jo. Já nejsem úplně manuálně zručný, takže asi by mě ten baják za chvíli spadl na hlavu. Základní věc, kterou nikdy nedělejte. Nikdy ji nedělejte, budete za úplný pitonce. Neptejte se nikdy řidiče autobusu, kolik bere. Nikdy. Tuhletu otázku považuji za jednu z nejhorších otázek, kdo se mě může na tohoto zeptat. Neptejte se mě na plat. Jednak jsou to interní záležitosti, do kterých vám nic není. Já o nich mluvit nesmím. Jo, a já si myslím, že podívat se, kolik bude pro mě autobusák plat, kolik nabízejí ty firmy, se může podívat na internetu každý. Jo, a já vám nebudu říkat, kolik beru. Jo, prostě neříkám to a říkat to ani nechci. Jo, prostě na plat se neptejte. Vůbec. Jo, já jsem na tohleto háklivej. Se někdo zeptá, a kolik vlastně bereš? Beru tolik, kolik udělám hodin. Jo, autobusák je placený od počtu hodin. Máme, co ano, je nějaký základ. Od toho se to odvíjí potom. Jsou tam nějaké příplatky za svátek, za víkend, za noční třeba, za dělený směny. Poptávku, jo. Často používám poptávku. Prakticky na každý zastávce si to ty lidi mačknou. Jo, já si myslím, že mačknout tlačítko na volici dveře umí každý. V letě to otvírám natvrdo všechno, jo, protože přece v těch autobusech je vedro, takže
se to možná trošku vytříbí, jo. Ano, nová firma má nástup předními dveřmi, výstup zadními. Takže tak. No. Přesně tak jako na Mostecku, ale většinou tady ty malé města mají ten nástup předníma dveřma, výstup zadníma, protože tam jde o úniky tržeb. Jo, prostě ty lidi nejsou poctiví, no. Nepřemýšlel. Nepřemýšlel, nějak mě ta tramvaj neláká. Tak. Nastartujeme, zatopíme se, je nám zima. Je nám zima, pic. To bude pípat zase. Jo, my jsme na to v Praze háklí, jo. No, to se odstává, no. Tak. Startujeme, natopíme a topíme. To bude chvíli pípat, protože nemáme vzduch. Máme málo vzduchu. No. Neskoušel. Právě, hanem. Kepka, hanem. No, už to dopípalo. No, máme ještě 10 minut do odjezdu. 10 minut, takže nějakých 8. Než ukončím stream a bude to. Ještě ne, píp, ještě ne. To ještě brzo na píp. Tak si ukážem autobus. Já se zvednu z toho. Já se zvednu tady. Ježišmarja. Bože. No víte, no, když si když udělá pohodličko. Tak. Ne, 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 s tím říct, kdyby se sekal, jo? Taky ti nebudu říkat, kolik budu mít vzduch, protože to sám nevím. Zatím. Jo, takže tady máme Hermana, nějakých 9 minut. Kamerku. Tak, ježišmarja, mě bolí zadek. Jo, takže tohle je můj autobus, ten už znáte, vidíte, že to je čisto. U mě bordel úplně nenajdete, pokud jsem v práci. Jo. Rádio. Rádio normálně mám puštěný. Mě to nevadí, to rádio. Jo, takže vidíte krásný červený srdečky, já ty červený srdečky úplně zbožňuju, protože ty lidi jsou tam hezky vidět. Tam ta chvíli dajem. Nemám tam bordel žádný. A vidíte, tady mám autobus. Žádný bordel tam nemám. No, u toho jsem čistý, no. Prostě tak to je. Já nemám rád špínu v tom buse. Vadí mi to. Mám uklizenou i kabinu, je tam krásně vidět. Tady jako já začal blbnout trošku ten panel, no. Stejně nevidíte. Jo, tam tak trošku blbne, no, ale toho tomu patří, no. Toho k tomu patří. Tak, pic, zavřem. Hasnem. Chvíli, ještě to otočím chvíli. Na sebe, na svůj křik. Tak, zasuneme. A je to. Otopíme, ne zatop, je to zima.
top. Jakob za top, hezky. No a chvilku pofrčíme. Na nádraží a hurá domů. Stačilo. Spát a jde čas tam pracovat. Zase no. Dá se pracovat. Protože pracovat se musí, abychom mohli udělat třeba nějaký výlet. Hezký. My to máme vůbec, ježišmarja. Ale v kabině nemám bordel. Oj, tady trošku bordel je, ale to je moje kabinka, takže to je fuk. A zadaný jsem byl, asi takhle. Jo, zadaný jsem byl. Ale jo, tak ukážou se takový blbečci, který si myslí, že říkají o prostředníče, že jsou to machři, no. Nejsem jediný, třeba youtuberka Jarka Broky chodí do práce do normální. No, teď kdybych si vzpomněl, Andy, strojvedoucí ČD Cargo, taky chodí do práce do normální, dělá streamy, funguje. Honzik Šťastný chodí taky, pravda, kdysi, autobus 1,95 taky no. To já už nevím, v kolik letech jsem byl zadaný. V 18. No letech. To bylo naposled, no pak už ne. Mám svatý pokoj. Jo, tady chodí do práce. Samozřejmě. Tady chodí do práce. Nejsem jedinej. Jo. Ještě 3 minuty a pofrčíme. Za 3 minuty. To začne pípat, 2 minuty před odjezdem. Ale nadávají. To už je prostě takhle zažitý. Jo, hele, Pražáci nadávají na Brno, Brňáci na Prahu. Dál se nemusí třeba přibít s Jihlavou. Jo, tam je taky nevraživost. Menší nevraživost je třeba Pardubice Hradec, ty se taky nemusí. Jo, prostě takhle to je, no. Jo, hele, vždycky to něčím vzniklo, prostě. A tak to je, no. Jo. Já bych spal. No, ještě musím přejít poslední kolečko zpátky. Na nádraží, no tak to bude mrtvý, už pomalu, teď jsem taky nebyl skoro žádný lidi. To nevím zase jo, tam jsem nebyl, takže nemůžu soudit. Ne, protože jsem několik let do té Třebíče jezdil, tak proto. Jak dlouho bude cesta na nádraží, hele? Půl hodiny zhruba, jo, takže půl hodinky to vede, na to nádraží ta cesta, takže úplně ideální linka pro mě. Já tam ten čet nedám prostě, sakra práce, on nechce pracovat. Haló. Ne, netroubím, proč? Ne, to byl jedinej takovýhle rychlej. To jsem se ještě to... Byl jsem na nádraží několikrát. Nebudu streamovat za jízdy, určitě ne. Jo, já se potřebuji věnovat řízení a... Tohle to ani nebylo plánovaný, že bych něco vysílal, ale chtěl jsem spát, tak... jsem to pustil, no. Možná s tím udělám zítra. Že bychom si... Ne zejtra. Zejtra ne, bych mi volno.
Byl jsem v zahraničí. No, posledních 10 sekund. Musím to pípat, to budu muset vyrazit. Aby byl nástupní nastávce čas. Čau, čau, někdy se uvidíme, neboj. No, už to pípal, musím vyrazit. Klidně běž, ale já tam pokusím se zajít ještě do nějaký donahrát, no uvidím. Mám to donahraný, takže teď nic nenatáčím, ať pro jistotu novýho, ale potřebuju tam něco dodělat, no ještě. Donahrát to, je tam toho docela dost, tak to potřebuju dodělat. No nic, já to tam musím končit, mám minutu a půl do odjezdu z nástupní, musím tam taky dojet, takže tak, no. Takže já děkuji, že jste přišli, užijte si večer. Možná zítra, když budu mít náladu, tak si cítky ještě uděláme třeba večer nějakou livestreamovku, ale uvidíme, no. To nevím, jestli bude speciální video, uvidíme. Ale už fakt musím končit, takže se mějte a čauky.